Tak ode mě je to dneska všechno a teď možná je čas na ten tip. No tak jestli můžu teda, tak hejte, on je bezvadný, jo. To já už jsem to tady nakous předtím, ale to se potká Žid, Španěl a Čech na rybách a oni chytějí zlatou rybku. A jak chytějí tu zlatou rybku, no tak Mora vždycky splní tři přání. A teď jsou tam tři jako. A ta zlatá rybka říká, nejádejte se mi, já vám každému splním tři přání. No tak první ten Španěl, že jo, samozřejmě temperamentní, říká, no tak já teda první přání, když už já jsem stejně držel tu udici, tak já bych chtěl nějakou loď, ale pořádnou, krásnou, velkou jachtu. A teď ten Žid říká, kdyby jako je moje první přání se mohl, tak já bych chtěl nějaký kvelp. Jo. Nějaký kšeft, kde prostě budu makat a kde to bude fungovat. A ten Čech říká, víte, to jsou takové materiální věci, já bych chtěl jenom, jak ty černoši vždycky, když zpívají, tak dělají takový to týre, týre, tak bych tohle to mohl mít. A ta ryba říká, no jasně, loď tam máš, krám máš taky v Tel Avivu a ty Čechů už to umíš, jo. A ten Španěl říká, dobře, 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 ale druhý přání, já bych na té lodi chtěl spoustu holek. Jo, ale opravdu jako hafo. A ona říká, no máš tam spoustu kurev, jako to je v pohodě. A ten Žid říká, víte co, mě jde spíše o to, aby ten život fungoval tak, jak má. Já bych chtěl k sobě nějakou bezvadnou, statnou ženu, která bude dobrá do kšeftu, nějakou takovou Sáru. A on říká, jo, není problém, už ti tam stojí za pultem a funguje to bezvadně. A ten člověk říká, ale ty se druhý přání, já bych možná se vrátil k té muzice. Víte, jak ten Černok vždycky jako zpívá to týry, pirýry, tak on si u toho ještě takhle jako louská prstem na druhou dobu, jako týry, pirýry. A ta ryba říká, no tak to není problém, už to umíš, tam to zkusí celý nadšený. A ten Španěl říká, moment, třetí přání ještě, já bych tam chtěl strašně moc chlastu, jako vína, aby nikdy nedošlo. A ta ryba říká, no tak už ho tam máš, máš ho tam plný hundeko. A ten Žid říká, víte, to poslední přání, já bych chtěl dvě bezvadné děti, nějakýho Davida a Ráchel, aby my jsme taky mohli se Sárou do společnosti, že jo? Aby ty děti to zastaly v tom krámě. A říká, no už ti tam skotačej po kšeftě. A Čech říká, hledě se, aby jsme to tak jako uzavřeli. Víte, ten Černok, když jako, si zpívá takový ty týry, týry a louská se tím prstem, tak on si ještě podupává tou nohou takhle. Jo? A s tím se taky člověk nenarodí. Jo? A ona říká, no tak už to umíš, jo. Tak on si to vyzkoušel. Týrip, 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 týrip. No a domluví se, že se potkají za měsíce, setkají na té španělské lodi. Tam je spousta těch děvčat a víno tam teče proudem. A Žid tam je s tou svojí, pač děti jsou ve kšeftě, že jo. A tomu Čechovi tam udělali takový podíko vzadu, aby měl jako klid na to svoje vystoupení. A dali mu takový ze zlata mikrofon. A ten Čech tam jako celý šťastný tak jako stojí a podupává a zpívá. A teď si všimne, že všichni jsou zády a smějou se něčemu úplně jinému, že? Jak ty děvky, tak i ty dva Židi, i ten Španěl a všecko. Ten Čech se tak smutně podívá a říká, tak já nevím, jestli jsem si nevybral špatně.